ty přijímání, protože byste na to měli čekat ode mě, tak se nedočkáte nikdy. A většinou to řeší třeba Evil. Záleží, když se k tomu třeba někdo dostane. Tyhle, to jste se tady už nějak rozsekali. Pěkně. Joj, jsem trošku přelomil ten návěs, mám a dobrý, všechno v pohodě. Dokud se nikdo nepřevrátil, tak dobrý. Tak, kam jdeme do Lyonu, do Lyonu. Tak, jinak, už jste kolem Norimberku, hele, no, ještě ne, my jsme teprve na začátku teďka. Jsme teprve úplně teďka na začátku. Chci mít DLC, na tu první zakázku není potřeba DLC. Teďka momentálně není potřeba žádný DLCčko. Tak, ten, kdo jde přede mnou, by na to mohl ale šlápnout trošku. Protože, jakoby, ať nám tam nevznikají mezery. Ale je možný, že se mu to rozjíždí pomalu do kopce, že má nějaký nižší výkon. Když to vypadá, že spíš brzdí, ne? Ok, jak já se přijde, protože on brzdí spíš, ne? Ale když jedete, tak prostě na to šlápněte. Protože někteří děláte fakt jako, že zase věci typu, že brzdíte, tak já nevím, jestli zastavuje nebo co, tak v takovém případě já vás pak radši předjedu, protože pak mě to nejede, jo takhle, ok. Je to chvilku jednou přišlo, že si brzdil totiž úplně.